předáme. Ševěnce nebo květiny, abychom tak mohli zahájit další část dopoledne. Pokládání věnců a květin v pamětní desce. Současně prosím vážené hosty, aby se popolo... Vážená paní místopředsedkyně Senátu, vážený pane premiére, čekal jsem jenom na to, jestli se budou pokládat věnce a pak budu mluvit, nebo naopak. V každém případě, a vážená paní starostko, omlouvám se, vážené dámy a pánové, milí přítomní, chtěl bych především na začátek poděkovat za pozvání na tuto velice důstojnou slavnost a dovolte mi, abych zahájil své vypravování možná takovou osobní vzpomínkou. Váže se k 18. červnu 1989. 18. červnu v Reslově ulici, kde se každoročně připomíná památka parašutistů, kteří v roce 1942 provedli atentát na zastupujícího říšského protektora Reinharda Heydricha a kteří 18. června 1942 padli v boji s mnohonásobnou nepřátelskou přesilou v chrámu svatých Cyrila Metoděje. Po tehdejším slavnostním shromáždění, které probíhalo ještě za bývalého komunistického režimu, se mnoho z parašutistů bývalých, kteří byli přítomní, přesunulo na Letnou na tradiční setkání do tamní restaurace. A shodou náhod jsem se já a můj kolega Lubor Nedbal ocitl u stolku s pánem, který vypadal jako kdyby přišel z jiného světa. Pánem v tmavém saku, světlých kalhotách, prošedivých vlasů, který působil jako britský gentleman. A musím se přiznat, že když se mi představoval a řekl jméno Jaroslav Šperl, tak se mi roztřásly ruce, protože jsem netušil, že bych se někdy osobně mohl setkat s bývalým radistou Carbonu, který tehdy přijel poprvé ještě za bývalého režimu do Československa. Netušil jsem zároveň, že jsem svědkem jednoho z posledních odbojových činů odbojové skupiny Carbon. Odbojových činů, který se vůbec nevázal k druhé světové válce, ale vázal se k tomu, že Jaroslav Šperl se tehdy s mým pozdějším kolegou Jiřím Šelcem domluvil právě na tomto setkání, že z komunistického Československa vyveze rukopis jeho knihy Bylo málo mužů, která z pochopitelných důvodů v bývalém Československu nemohla nikdy vyjít, a že se postará o to, aby ta kniha vyšla v zahraničí. Ta kniha skutečně tehdy opustila utajeně území Československé socialistické republiky, byla připravena její sazba, její vydání, ale mezi tím došlo k zásadní věci. Přišel 17. listopad 1989, situace u nás se změnila a ona kniha připravená k vydání v zahraničí najednou takřka neuvěřitelně. Vyšla už na jaře roku 1990 v nakladatelství Merkur. V době, kdy se běžně čekalo, že od rukopisu k vydání knihy uplynou 2-3 roky, najednou během několika málo měsíců zde byla kniha naprosto zásadní, která bez ideologických klišé, bez zkreslování, poprvé popisovala dějiny našich praskupin ve Velké Británii, vysílaný z Velké Británie na území okupované vlasti. V té knize, když ji otevřete, jsou i slova Jaroslava Šperla. Slova, která tehdy napsal a která stojí za to ocitovat. On řekl, že je potřeba nezapomenout na to, že v dějinách našeho národa byly doby, kdy mladí muži, kteří milovali život, smáli se, tancovali a chtěli mít jednou rodiny, odcházeli do míst, do okupované vlasti, kde se doba života parašutisty počítala maximálně na 3 měsíce. Já si myslím, že právě tohle je důležité zdůraznit i dnes, když si připomínáme paraskupinu Carbon a její příslušníky, když vzpomínáme i na příslušníky paraskupiny Embassy, jejich jména zde zazněla, ale i na ostatní parašutisty, kteří sem byli schozeni na území protektorátu a pomáhali, abychom mohli žít, aby se vrátila svoboda, aby se vrátila demokracie, masarykovská demokracie, a mohli bychom žít ve svobodném státě. Ale jestliže hovoříme o parašutistech a vlastencích, nesmíme nikdo zapomenout na to, co je důležité zopakovat tady a co už zde zaznívalo. Parašutisté by nikdy nemohli své úkoly splnit bez obrovského odhodlání, ale bez pomoci lidí doma.
Sám parašutista schozený na území nepřítele by mohl splnit svůj úkol opravdu jenom svým způsobem šťastnou shodou náhod, nebýt obrovského množství statečných lidí. A právě výsadky vysílané z Velké Británie a jejich odbojová činnost v letech okupace jsou naprosto unikátním svědectvím sepětí zahraničního odboje s odbojem domácím, sepětí armády s civilním obyvatelstvem, což je, myslím, věc, po které bychom měli toužit i dnes, v době, kdy situace ve světě je všelijaká a kdy armáda a lidé v České republice by měli držet pospolu, veřejnost by si měla armády vážit, a to neříkám kvůli tomu, že jsem tady v uniformě. A myslím si, že snad se to daří, protože práci, kterou vojáci odvádějí v zahraničních misích při pomoci při živelních katastrofách na území České republiky, je práce, kterou veřejnost oceňuje, svědčí o tom i vysoký kredit, který armáda má. Ale armáda potřebuje kromě kreditu, potřebuje také tradice. Armáda je jako jeden z celků postavena na tradicích. Na úctě ke svým předchůdcům, na úctě k lidem, kteří dokázali to, že můžeme žít ve své svobodné vlasti, že se můžeme hlásit k demokratickým tradicím. A připomínání těchto vynikajících osobností je, myslím, důležité nejenom pro armádu, ale pro naši společnost. Protože na tyto lidi, ať už to byli parašutisté nebo hrdinové domácího odboje, nesmíme nikdy zapomínat. A to naše dnešní setkání, a já velice děkuji Uherskému ostrovu a všem, kteří se zasloužili o naše dnešní setkání a odhalení tohoto pomníku, je jasným důkazem, že nezapomínáme. Děkuji vám.